Od chvíle, kdy poznal magickou moc peněz. A po večeři mi přineseš do pokoje 4 minerálky a 0,5 kila uhráku. Měl jedinou touhu, stát se milionářem. Měl jsem štěstí, že nejslavnější událost a podsta, která se může stát, že ta se stala v hotelu Paříž. Film Jiřího Mencla. To jako, že to všechno tady už není moje? Není. Na motivy slavné knihy Bohumila Hrabala. Ta paní jistá Julinka z Vršovic. Jak vy to všechno poznáte? Obsluhoval jsem anglického krále. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.